vojenském středisku na Šumavském Zadově. Podle svědků vyklouzl z lanovky. Jeho pád naštěstí sklonil čerstvý prašan. Nehodu teď vyšetřuje sám provozovatel areálu. Důvodem je, že policie nikdo nezavolal a drážní inspekce už podle nového zákona řeší pouze tragické případy. Drama se odehrálo na sjezdovce u Můstku v areálu Kobyla. Chlapec, který jel na lanovce se svým otcem, začal mezi třetím a čtvrtým sloupem sklouzávat dolů. Reakce lanovkářů a obsluhy byla adekvátní situaci. Lanovka už tu dobu byla ve zpětném režimu a couvala zpátky do dolní stanice. Otci se podařilo chlapce zachytit, ne ale udržet, a ten asi z 8 metrů spadl do sněhu. Jako zázrakem se mu nic viditelného nestalo. Záchranáři ale nechtěli situaci podcenit. Byla zavolána letecká záchranná služba, byl chlapec přepraven do nemocnice do Českých Budějovic, aby se vyloučilo vnitřní poranění. Malé děti smí na lanovku jen v doprovodu dospělého, což se v tomto případě stalo. Jestli bude za nehodu někdo odpovědný, není jasné. Vyšetřování nehod na lanovkách spadá do kompetence drážní inspekce. Ta se ale zatím případem ze Zadova nezabývá. A nejspíš ani nebude. Změnil se totiž zákon a od loňského dubna inspekci zajímají jen ty případy, při kterých někdo zemře, zraní se minimálně 5 lidí nebo vznikne velká materiální škoda. Dále drážní inspekce zahajuje vlastní šetření u zvláště významných mimořádných událostí. Vyšetření nehody tak podle všeho zůstane jen na provozovateli areálu. Jak budeme mít závěry, tak samozřejmě dáme k dispozici, zatím nebudeme spekulovat o příčinách. Podobný případ se stal loni v únoru na Monínci. Z lanovky tam krátce po nástupu sklouzl 5letý chlapec. Chytala ho matka, tu zase další lyžaři. V tým obsluhu tam nikdo nebyl, byli zalezlí v tým bouře, že jo. Takže ona ač křičela, tak se nikoho nedovolala. Dítě nakonec spadlo do závěje a vyvázlo bez vážných zranění. Vyšetřování drážní inspekce ukázalo na pochybení provozovatele. Ten za něj dostal ve správním řízení pokutu. Ondřej Špalek, Televize Nova.